S tím zbytkovým odpadem, to znamená to, co je v těch popelnicích a kontejnerech, v podstatě jde udělat jedna věc, a to je energeticky ho využít. To znamená dát ho víceméně, já to řeknu laicky, do teplárny. Pokud my uděláme takovou tu věc, že postavíme speciální teplárnu na odpady, tak podívejte, jak na množství odpadů klesne. Tam z nějakých 200 000 tun uložíme zhruba 60 000 tun. Když se na to podíváme ale objemově, tak vidíte, že ten objem, který zaujmou ty skládky, se pronikavě sníží. To znamená, z nějakých 200 000 metrů kubických se dostaneme pod 50 000, to znamená pod jednu čtvrtinu. A to je ten cíl. Ale to hlavní, když uložíme takový směsný komunální odpad, tak se tam produkuje metan, produkuje se tam prach, produkují se ulety, musíte řešit problematiku, že tam vylítají havraní, sbíráte ty odpady po okolí, je to realita. Ostatně tady určitě jsou lidé, kteří mají depost za zády. Takže ví, o čem to je. Pokud ten odpad ale energeticky využijem, já se nemůžu trefit, tak z toho zůstane škvára. Ta škvára je inertní materiál, to znamená, on už nereaguje. Tak, jak reaguje ten komunální odpad na té skládce a produkuje všechny ty škvárky, tak ta škvára už ne, protože už vlastně všechny ty akce proběhly. No a co je efektem toho, že energeticky to využijeme? Efektem je, že pokud spálíme 192 000 tun, na který je plánovaný ten pic, všimli jste si, že jsme měli tam 200 000 tun, které tam nějakým způsobem zůstávalo, tak je to zdroj o velikosti nějakých 56 kW a pojede celý rok, čili zhruba 8 000 hodin. A to je teplo a elektrická energie, která vystačí na to, aby jsme vytopili 12 000 rodinných domů nebo 20 000 bytů, čili je to poměrně velký zdroj tepla. Oproti tomu, že ho zahrabeme na skládku. Jenomže tady je důležitá jedna věc, a ta je zásadní. To teplo, které vznikne, musí nahradit teplo, které je méně ekologické z pohledu emisí. A to je zásadní otázka. Pokud toto bude realizováno, pak ten projekt je nejenom ekologický, ale taky ekonomický. A ta podmínka toho využití je prostě dána tím, že pokud nebude to teplo využíváno, tak nedostanou se dotace na realizaci tohoto zařízení. A to je jedna ze strašně důležitých otázek, protože potom to taky takové nakládání s odpady musí být sociálně udržitelné. Jinak ty lidi nezaplatí ten systém, sice moderní, krásný, ale nezaplatí ten systém hospodaření s odpady. Proto to tak musí být, že to teplo musí nahradit něco, co je méně ekologické. Je to podmínka i Evropské unie na ministerstvo životního prostředí a v podstatě i v těch vyjádřeních lidí k tomu projektu říká, ano, my chceme mít jakousi jistotu, garanci, že tomu tak bude. Za jakých podmínek ale taková teplárna na odpady může vznikat? Pouze za velmi přísných podmínek a ty podmínky jsou dány legislativou Evropy, takzvanými BAT, to je jako nejlepší dostupná technologie, to je obecně, se ví, jaké jsou nejlépe dostupné technologie a jaké mají limity. Čili to je jedna podmínka. A druhá, opět evropská, je, musíte ty odpady využívat. Pokud odpady nevyužijete, tak nejedná se o energetické využití a jedná se o spalovnu. To jsou diametrálně rozdílné pojmy, které Evropa nastavila. Co to znamená, když splníme nejlepší dostupnou technologii a využijeme odpady? Znamená to, že nahradíme teplo z teplárny dálky teplem z odpadu. Všichni nás tady trápí tuhé znečišťující látky.
Co to znamená? Když na jednotku energie srovnáme emise z teplárny a emise ze spalovny, tak vidíte, že ten pokles tuhých látek v daném místě se 6x sníží. To znamená to, co jsem říkal na začátku. Ten projekt musí být i ekologický, to znamená nejenom, že to zlepší situaci odpadu, ale ono to jako sekundární efekt zlepšuje i situaci v emisích do ovzduší. Když se podíváte na ostatní škodliviny, tak vidíte, že ve všech parametrech ty tuhé znečišťující látky, to byl ten první sloupeček. Podívejte se, co to dělá s oxidy síry, s oxidy dusíku, s oxidy uhelnatými a všemi ostatními látkami. To je tím, že ty limity pro spalovny jsou velmi přísné a tudíž se dá říct, že ta spalovna je něco jako plynová elektrárna, co se týká emisí. Je podstatně čistější tento zdroj energie. Proč je čistější? No proto, že toto je klasická teplárna. Ale spalovna má ještě toto. A to je další filtr, to je něco jako katalyzátor v autě. Jo? Čili to je to drahé. Proč je to tak drahé? Protože to má to čištění, které z těch spalin udělá velmi čistý ekologický provoz. To je ten důvod k tomu, že tento způsob nakládání je pro životní prostředí přijatelnější. No a když je to tak drahé, tak logická otázka, co nás to bude stát? A tady je skutečná věc, že my musíme počítat, že cena skládek nám poroste. Ona nám poroste proto, že Evropa i naše legislativa říká, už je to tady minulých 7 let, kdy se zavedl poplatek za skládkování, byl 100 korun, pak byl 200 korun, 300 korun, v současné době je 500 korun a on se plánuje, že ten poplatek za skládkování, za to, co je životnímu prostředí škodlivější, dále poroste. Takže když my nebudeme teď dělat nic, tak za pár let budeme platit veliké peníze za odpady a bude to méně prospěšnější životnímu prostředí. A tady je ještě jeden důvod. Pokud my nebudeme realizovat takovéto zařízení teď, to znamená teď z programu dotací z Evropské unie, tak to budeme muset zaplatit nakonec sami. Protože takhle se ubírá svět, on nebude čekat na to, že my, jak si jsme se rozhodli, že to nepostavíme. Oni nám budou říkat, jak to, že skládkujete. Takže nakonec to zaplatíme. Teď máme šanci ještě ty peníze dostat ze Evropské unie. Jaký je to rozdíl? A ten rozdíl je takový, že bez dotací ta cena se vyšplává strašně vysoko, protože vy potom musíte promítnout celý úvěr, to znamená z těch 5 miliard, když si dostanete 2 nebo 2,5 miliardy, tak největší peníze jsou na splátky toho dluhu. A to se musí promítnout do ceny. A to musí lidi zaplatit. Proto je tak důležité rozhodnout o tom v pravé chvíli, v pravý čas, a ten pravý čas je teď. Už se ta šance nebude opakovat. Na závěr, viděli jste, jak vypadá skládka. Takhle vypadají spalovny, které jsou přímo v Praze, přímo v Brně, v centru měst. V Liberci to je úplně v centru měst. Ty schůdky jsou tam proto, abyste si taky udělali nějakou představu, jak veliká která spalovna je. Vidíte, že ten Liberec je jakoby nejníž. Spalovna v Ostravě bude, nebo tady v kraji, bude někde na té úrovni, někde tady. Takže to je filozofie projektu, se kterým přicházíme k vám, která se dělá už velkou řádku let, která byla schválena i v plánu odpadového hospodářství města